týmu cheerleadingu. Někdy si nás lidé pletou s mažoretkama anebo roztleskávačkama, ale my děláme sportovní cheerleading, což je něco trošku jiného. Je to trošku náročnější, věnujeme se hlavně akrobaci a také létáme vzduchem. V našem týmu je více než 100 členů, vlastně od 5letých dětí až po 30leté, ale v Talentmánii vystupuje pouze 25 členů. Cheerleading je převážně o důvěře, přátelství a dobré náladě. Už 7 let si držíme nejvyšších příček a jsme několikanásobní mistři republiky a letos jsme se kvalifikovali na mistrovství světa na Floridě. Děti, které trénují, jsou plné energie, radosti a úsměvů. Cheers! JNS Cheerleaders! JNS. There she was, just walking down the street, saying, there she was, just walking down the street, saying, step up in the building, everybody hands go up. Down. No přátelé, musím říct, že to bylo úplně poprvé, kdy šlo skoro o život, protože já jsem koukal, nevím, jestli to kamery vidějí, ale my máme nad scénou televizní obrazovky a v jednu chvíli skutečně tam ty létající ženy se skoro dotýkaly těch obrazovek, takže jsem čekal, jestli konečně dojde k situaci, že někdo vykopne televizi, že jo? Úplně super, co tady stojíte? Co je? Nahoru nejdu. No ne, vůbec. Hodnocení poroty. Ne. Nejdu nahoru. Ne. Já si to pamatuju, ty jsi tam byla s tím klaunem, já nejdu nahoru. Ne, ja sa môžem pokojne vyjadriť. Nie som si úplne istá, čo mám povedať. Potrebovala by som ešte vedieť, ako dokážete vyhodiť moderátora. Ne, ja som... Jako na trénink. Leoš, až k obrazovke, prosím ťa. Ešte to bude... A teraz robte rozhovor. Takže vůbec se nebojím a konečně tady mám důkaz, že mám vysokou, takže takhle. Tak jak se ti to líbilo dneska? Já si myslím, že dobrý. Jo? No,
Tak já myslím, že porotu by se mohli přeskočit teďka, ne, aby jsem šel rychle dolů, ne? Ja konečne vidím, ako komunikuješ so ženami krásne ideš na to, je to originálne. Mám takový pocit, že jsem nad některými ženami trošku teďka nadřazený, abych se... Dajte ho dole, lebo aj vieš. Dobrý, já bych se nerad povyšoval. Počkaj, Leoš, ale znieš, ako keby si mal trošku na kakáno. Len tak Jako Ari Kakánen. Čo teda neteší hlavne slečnu, ktorá Ne, já jsem úplně v pohodě, protože až vy dohodnotíte, tak já udělám dvojitej flip dozadu s vrutem. Tešíme sa. Ja veľmi rýchlo poviem, že toto je taká kolektívna záležitosť, ktorú som videla asi prvýkrát takto naživo. Budem stručná, aby ste teda tučného Leoša zvládli udržať. Ja som zhubnú, jo? A veľmi sa mi páčilo, že ja som si myslela, že teda dievčatá, čo si budeme hovoriť, sú tu rôzne postavy medzi vami a ja som si myslela, že tie také silnejšie len vyhadzujú a chytajú, ale vy všetky robíte špagáty, vykopávate nohami, skrátka jednoducho, perfektne to tam všetko šlapalo. Mňa to bavilo veľmi. Ďakujeme. Palo, rýchle, jo? Rýchle. No áno, budem veľmi rýchly. Je to skôr americká záležitosť, tento šport, lebo je to šport v podstate. A tá obťažnosť tých prvkov je asi rôzna. Neviem, na akej ste úrovni, pretože som videl v odbojce takéto niečo prvýkrát v živote a ostatné veci vo filme tam... Palo, promiň, já dostávám informace zezadu, že oni normálně při jakýkoliv choreografii nikdy toho cvičence nedrží takhle dlouho nahoře, takže jestli by mohli ostatní ze skupiny prej podpořit, bude asi potřeba výměna tady. Nie, bolo to zaujímavé a som zvedavý, kto pôjde oproti, takže... Prosím, Zdeňku. A já bych řekl jenom, že to byla hezký, veselá, podívaná, je na vás hezký pohled. Taková americká Spartakiáda. Ja som si myslela, že ťa mohli zdvihnúť, nech sa necítia tak. Mě by neuzvedli. Prejo. No nic. No. Mr. Gas. Já jsem tady napsal, jako ty holky, co házíte, tak ty mají asi 40 kilo a házeje 4 lidi. No. Já jsem to přebral na sebe, takže to, kolik já vážím, tak mě by muselo házet 30 lidí, abych letěl takhle vysoko. A tam je problém, protože kdyby mě 30 lidí vyhodilo, tak 30 lidí by mě zase muselo chytat. Takže tam jsme v problému, že by ten soubor musel mít 60 lidí. A bylo to hezké. Já bych jenom poprosil o ten flip. No, můžeme pokračovat. Ne, mě napadlo jako věc, mohli byste si zatančit spolu. Pojďte. Počkej. Tak přátelé, no a teď na závěr ten flip, tak se připravte, budete mě chytat, jo, připravte se. Připravte se. Tak jedem, 3, 2, pusto, dělej, 3, 1.